Hit Radio Orion rozváží snídaně pro lepší náladu. Perfektní. Zaskočili jste mě, že jste přijeli tak brzy a připravené to bylo parádně. Myslím si, že jsme si všichni dobře pochutnali na kavičce, na výborných koblížcích, takže já myslím, že skvělá akce. Objednejte si snídani pro lepší náladu i vy. Stačí se jen zaregistrovat na www.hitradioorion.cz a poslouchat naše vysílání. Hit Radio Orion.